Ahoj, krásný den, vítám tě. Pokud právě řešíš prodej nemovitosti a někdo ti nabízí výkup nebo o něm uvažuješ, jsi tady na správném místě. Tento trénink je krátký, praktický a hlavně tě má ochránit před chybou, která se dělá ve chvíli, když už člověk chce mít klid a hotovo. Ještě jedna důležitá věc hned ze začátku. Já tady nic neprodávám. Výkup nemovitosti není sprosté slovo. Není to automaticky špatně. Pro některé situace je to dokonce nejlepší řešení. Problém ale není výkup samotný. Problém je okamžik, kdy se o něm rozhoduje. Viděla jsem spoustu lidí, kteří se nerozhodli špatně proto, že by byli naivní. Rozhodli se špatně proto, že byli buď unavení, zahlcení, ve stresu nebo pod emočním tlakem. A mozek v takovémto stavu funguje úplně jinak. Takže, jestli se v něčem poznáš, není to slabost, je to normální lidská reakce. Cílem tohoto tréninku je, aby ses rozhodoval nebo rozhodovala s otevřenýma očima. Ne proto, že někdo tlačí, ale proto, že ty víš. Realita výkupu a jak to funguje doopravdy. Výkup je něco jako obchodní model, prostě výkup je obchod, nic víc, nic míň. Výkupce vykupuje rychle, bere na sebe riziko, vkládá peníze a očekává zisk. To samo o sobě není špatně. Špatné to začíná být ve chvíli, kdy se z obchodu stane hra s tlakem. Rychlost a klid mají svou cenu. Otázka není jestli, otázka je, jak vysokou cenu za ně platíš ty a jestli o tom vůbec víš. Proč tržní cena hned často neexistuje? Spousta lidí čeká, že výkup se rovná tržní cena, ale to je v rozporu s logikou tohoto modelu. V ceně je čas, riziko, opravy, právní komplikace, kapitál, často vlastní kapitál vykupujícího, ale pokud ti někdo tvrdí, že ti dá tržní cenu hned, je fér se ptát, kde je ten háček. A někdy ten háček není ve smlouvě, je v tlaku. Tady se používá tlak jako nástroj. Teď ti řeknu osobní zkušenost. Nešlo o výkup, šlo o koupi nemovitosti. Dostala jsem hodinu na rozmyšlenou. 1 jedinou hodinu. A prý pak smůla. Nabídka padá. A někdy je to doplněné podmiňováním, třeba financováním jen přes konkrétního člověka. Nebo vůbec. Jakoby nešlo o dům, jakoby šlo třeba o rohlíky, nebo jdeme si koupit brambory. A víš, co je na tom nejhorší? Že když člověk je pod tlakem, začne pochybovat o sobě. Ne o nabídce nebo o makléři, ale o sobě. A přesně tenhle mechanismus se opakuje i u výkupu, jen v jiné podobě. Musíte se rozhodnout dnes. Zítra už to platit nebude, jinou možnost nemáte. A já ti k tomu řeknu jednu jedinou větu, kterou když si zapamatuješ a odneseš si z tohoto mýho povídání, úkol byl naplněn. Když je to fér, nepotřebujete spěchat. Máme tady nejčastější chyby a přesně tady se také můžete poznat. Chyba číslo 1 je rozhodnutí z úlevy. Největší chyba se nedělá hlavou, dělá se nervovým systémem. Ve chvíli, kdy chceš mít hlavně klid, je cokoliv, co ten klid slibuje, strašně lákavé. Úleva to, že to za mě někdo vyřeší, pocit, že už to bude za mnou a z toho plynoucí ochota dělat ústupky. A někdy je to v pořádku, ale problém je, když si to uvědomíš až zpětně s určitým časovým odstupem. Chyba číslo 2. První nabídka je jako jediná možná. Tato častá chyba je, že první nabídka začne působit jako jediná možná varianta. Člověk slyší nějaké to číslo a v hlavě se to hned usadí a pak už všechno ostatní posuzuje jen podle toho, jestli je to o trochu víc nebo o trochu míň. Problém je, že ta první nabídka často vůbec není maximum. Je to jen start, je to zkouška, co ještě snesete. První vlaštovka, která zkouší vaše limity. Když nemáte srovnání, nemáte se čeho chytit,
a pak se rozhodujete spíš podle pocitu než podle reality. Takže jednoduché pravidlo. Nikdy neposuzujte nabídku jen podle toho, jak na vás působí. Posuzujte ji podle toho, až jak máte s čím srovnávat. Chyba číslo 3. Zastrašování a podmiňování. Tady se můžeme podívat například na takové dědické řízení. Právě zde je bohužel toto dost časté téma a na denním pořádku. Pozůstalí jsou už tak vyčerpaní, zoufalí, mají velký smutek, do toho řeší papíry, rodinné a majetkové vztahy a ještě do toho ten tlak. Když nepodepíšete teď, zkomplikuje se to, je to jediná možná cesta, nebo když to neuděláte s námi, bude to horší a tak to teď chodí. Tohle není férové jednání. To je jen využití slabé vaší pozice. A jak se rozhodovat líp? Jsou tu 3 otázky, které rozhodnou. Otázka číslo 1. Proč vlastně chci výkup? Začneme úplně jednoduše. První otázka zní, proč vlastně chci výkup? Ne proto, co mi říkají ostatní. Ne proto, co je rozumné, ale proč to chci já? Hodně často slyším odpovědi jako protože už to chci mít za sebou, protože se v tom nechci dál vrtat, šlapat se v tom, protože už nemám sílu řešit další papíry, prohlídky a telefonáty. A to jsou naprosto pochopitelné důvody. Problém není v tom, že chcete klid. Problém je, když si ten důvod nepojmenujete, protože pak se může stát, že uděláte rozhodnutí, které je ve skutečnosti reakcí na únavu, ne na situaci. Takže si zkuste říct, je to opravdu výkup to, co chci, nebo chci hlavně klid a úlevu. Protože úleva se nedá někdy získat i jinak a někdy ne. Ale je důležité vědět, co přesně hledáte. Když tohle pojmenujete, přestáváte být tlačeni a začínáte se rozhodovat vědomě. Druhá otázka zní, co za ten klid vlastně platím. Teď nemluvím jen o penězích, i když ty jsou důležité, mluvím o celkové ceně. Zeptejte se sami sebe, kolik peněz bych přibližně dostal nebo dostala při jiném řešení. A kolik dostanu tady? Ten rozdíl není ztráta, to je cena za rychlost, jistotu a klid. A teď přijde ta podstatná část. Je tahle cena pro mě v téhle chvíli přijatelná? Někdy je odpověď ano a to je v pořádku, ale někdy je odpověď tohle je na mě moc. A právě proto je důležité si to říct dopředu, ne zpětně, ne až když je podepsáno. Když víte, co platíte, přestáváte si to později vyčítat. Otázka číslo 3. Mám skutečně jen jednu možnost nebo jen pocit, že ji mám? Třetí otázka je možná ta nejdůležitější. Mám opravdu jen jednu možnost nebo je to iluze? Pocit, že jiná cesta neexistuje, je velmi častý jev ve stresu. Když jste unavení, smutní nebo pod tlakem, mozek má tendenci vidět jen 2 možnosti. Buď to tohle, anebo katastrofa. Ale realita bývá často pestřejší. Ne nadarmo se říká, nic se nejí tak horké, jak se uvaří. Alternativou nemusí být hned dlouhodobý prodej, může to být jiný kupce, jiný postup, jiná dohoda nebo jen pár dní navíc na rozmyšlenou. A i kdyby nakonec vyhrál výkup, rozdíl je v tom, že už to není rozhodnutí ze strachu. Takže si zkuste položit otázku. Mám opravdu všechny informace? Nebo jen spěchám, protože se mi uleví? Tyhle 3 otázky nejsou o tom, co je správně nebo špatně. Neexistuje univerzální odpověď. Jsou o tom, co je pravdivé pro vás v téhle konkrétní situaci. A ve chvíli, kdy si na ně poctivě odpovíte, vracíte si zpátky kontrolu. Teď, kdy výkup opravdu dává smysl a kdy zpozornět. Když si poctivě odpovíte na ty předešlé 3 otázky, často se stane jedna věc. Najednou už nehledáte správné řešení, hledáte řešení, se kterým dokážete žít. Jste smíření s danou situací.
A to je důležité říct nahlas. Neexistuje opravdu žádné univerzální řešení. Existuje jen rozhodnutí, které vás zpětně nebude ničit. Takže pojďme si to rozdělit velmi jednoduše, bez emocí a bez hodnocení. Kdy výkup opravdu dává smysl? Když je opravdu zásadní čas. Ne nepohodlí, ne nechuť, ale objektivní časový tlak, třeba kvůli exekuci, splatným dluhům, právní komplikaci nebo situaci, kdyby další odklad znamenal reálné zhoršení celé situace, zdravotní stav, který znemožňuje dále dlouhodobě se situací zabývat. Když je situace složitá, právně, technicky nebo lidsky, spoluvlastnictví, rozpadlé rodinné vztahy, nemovitost ve stavu, který nejde snadno řešit, třeba i z důvodu financování. A taky tehdy, když si vědomě řeknete, ano, zaplatím cenu za rychlost a jsem s tím v pohodě. Tohle je důležité. Vědomé rozhodnutí nevytváří vnitřní výčitky. Naopak, kdy je dobré zpozornět, když hlavním důvodem není čas, ale únava. Pocit, že už nemáte sílu, že už to chceme mít za sebou. Když na vás někdo tlačí na rychlé rozhodnutí, když slyšíte věty jako tohle platí jenom dnes, zítra už to nebude, musíte se rozhodnout hned. Třeba jako já za hodinu. Když se vás někdo snaží oddělit od času na rozmyšlenou nebo od možnosti se poradit. A když vám někdo říká, že jiná možnost neexistuje, místo toho, aby vám ji pomohl pochopit. V těchto chvílích není potřeba dělat hrdinská rozhodnutí. Stačí zpomalit. Někdy není největší chybou zvolit výkup. Největší chybou je zvolit ho ve chvíli, kdy nemáte prostor dýchat. A to, čím jste si tady se mnou teď prošli, ty 3 otázky, tenhle rámec, není o tom, abyste se rozhodli teď hned. Je to o tom, aby vaše rozhodnutí vyšlo z klidu a ne z tlaku. A přesně tady se dostáváme do poslední části. Tento trénink ti dal jen takový náhled, ale někdy ten rámec nestačí. Někdy chceš slyšet, jo, tohle dává smysl, nebo tady bych byla opatrná, nebo opatrný. A přesně k tomu slouží konzultace. Bez prodeje, bez nátlaku, jen pohled zvenku. Konzultace není další krok, protože byste na to byli sami nebo že byste to sami nezvládli. Je to další krok proto, že někdy je těžké vidět vlastní situaci s odstupem. Zvlášť ve chvíli, když jste unavení nebo když už řešíte příliš mnoho věcí najednou. Na konzultaci se nedíváme na to, co by bylo ideální obecně. Díváme se na vaši konkrétní situaci, na vaši nemovitost, na vaši nabídku a vaše možnosti. Rozhodnutí je vždycky na vás. Konzultace vám ho nevezme. Jen vám pomůže, aby to bylo rozhodnutí, které unesete vlastně i za půl roku. S odstupem. Pro mě osobně je důležité, aby lidé neodcházeli s pocitem, že byli tlačeni, ale s pocitem, že se rozhodli sami. Přesně jako v terapii. A k tomu slouží i konzultace. Pokud tedy máte nabídku na stole nebo stojíte před rozhodnutím, klikněte pod video nebo rovnou zavolejte, napište a domluvte si konzultaci. Ideálně dřív, než něco podepíšete. Možná zjistíte, že jste na dobré cestě a možná, že existuje řešení, které vám dá víc klidu, než jste si doteď mysleli. Díky, že jste se dodívali až sem a pamatujte, když je to fér, nepotřebujete spěchat. Hezký den.